Soudružky a soudruzi, jsem Robert Vašíček, motoristický novinář a autíčkář. Toto je Škoda Favorit, automobil, který se podařilo vyvinout v rámci 9. a 10. pětiletky v podmínkách plánovaného hospodářství naší rozvinuté socialistické vlasti. Škoda Favorit, neboli Škoda 136, je nástupce typu 130. Předchozí modelová řada od Škody 100, 105, 110, 120, 130, 135, Garde a Rapid, byly vozy, které byly s motorem vzadu a pohonem zadních kol. Favorit přichází s úplně novou koncepcí, která je dnes moderní, a to je pohon předních kol a motor vpředu. Je to naprosto moderní vůz, který je naprosto srovnatelný se západoevropskou konkurencí a s rozvinutými kapitalistickými zeměmi. V podmínkách plánovaného hospodářství bylo velmi důležité vypořádat se s technickými problémy tohoto vozu. Když se podíváte, design vozu vyvinul studio Bertone. Má tedy italský design, podobně jako Citroën BX a některé Peugeoty a další modely Citroën. V podmínkách plánovaného hospodářství byl trošku problém udělat malá módní světla, jako mají západní kapitalistické vozy, proto společnost PAL vyvinula tento halogen, který skrývá sobě originální světlomet ze Škody 130, který je kryt moderním skleněným krytem, a v tomto združeném světlometu je také blikač. Tato módní oblina ukazuje, že Škoda Favorit je naprosto moderní a uspěje v podmínkách kapitalistické ciziny. Škoda Favorit má také velmi módní větrací mřížku, tedy nemá klasický grill, tak jak jsme byli zvyklí u západních vozů a konec konců také u Škody 130. Je samozřejmě vybavena okřídleným šípem jako logem automobilky. Když se podíváte dál, tak jsou zde úplně nová zrcátka s logem Škoda, tedy akciové společnosti nebo automobilového závodu Národní podnik Škoda Mladá Boleslav. Společnost podnik FAP vyvinul tyto nové klíče. Kliky byly použity z modelu 130. Pojďme se podívat dál. Celá nová kola jsou zatím v rozteči 4x98. Ale pro podmínky kapitalistické ciziny se bude měnit prostěž na 4x100. Když se podíváte vzadu, kufr se zatím otevírá klíčkem, my jsme si ho nechali otevřený. Samozřejmě je zde i módní označení Favorit 135L. Tu Škodu 135, kterou jsem uváděl, to byl vlastně ten model od 105 do 130 a 135 byl vlastně model 130 s motorem pro Favorita. Pojďme se podívat dál. Toto je zcela naplněný zavazadlový prostor, který má objem přes 400 litrů. Vyhřívané zadní sklo, zcela nové svítilny. A teď se budeme podívat na skvost našich motorářů. Otevřeme si kapotu. Tak přátelé, toto je nový motor pro Favorit o objemu 1289 kubických centimetrů a výkonu 43 kW. Je to motor s hliníkovým blokem a hliníkovou hlavou, což je zásadní inovace proti modelu 130, kde byla hlava litinová. Zde už je tlakově odlévaná hlava hliníková, která nadále prodlouží životnost motoru. Takže budeme schopni garantovat, že vůz najede více než 100 000 km, že si jistě pamatujete na problémy u motorů u Škody 130, kde byla litinová hlava, po 100 000 se musela dělat generálka. V tomto případě došlo opravdu k úpravě technologií, takže tento vůz je naprosto připraven pro provoz několik stovek tisíc kilometrů a ten motor bude mít naprosto neomezenou životnost. Když se podíváme dál, je to zde klasické magnetové zapalování. Příprava směsi je karburátorem. Zde je karburátor. Ten má také vlastně zapalovací páčku, podobně jako model 130. Když se podíváte, v motorovém prostoru je spoustu místa, takže naši motoráři ze Škody automobilového závodu Národní podnik Škoda Mladá Boleslav připravují také motor o objemu 1,6 litru.
který bude uveden v průběhu 92 a 93. Tak přátelé, soudruze a soudružky, zavřeme si kapotu. Vidíte, že se jedná o veskrze moderní pracoviště pro mechaniky. Tak všelí, pojď. Tak tady to asi nepůjde, jsme zamotaní. Tak jsme se odmotali a pojďme se podívat do kabiny. A toto je poslední skvost. Toto je favorit ve verzi L, potom ještě bude verze LS. Vidíte, že je vybaven vkusným hnědým interiérem z moderních plastů, krásným měkčeným volantem, nádhernou loketní opěrkou s logem Škody. Chybí tady to zakrytí výplní dveří, protože se jedná o model L, ale už z modelu L si majitel nainstaloval sedačky LS. Vidíte, jsou to opravdu luxusní, polstrované a že mají anatomické vedení, jsou to luxusní sedačky. Samozřejmě máme 5-stupňovou převodovku. To jsou druzy a soudržky. Model Favorit startuje na 80 tisících korunách a můžete ho koupit v Mototechně a ti z vás, kteří by se nemohli dočkat v pořadníku, tak můžete přednostně nakupovat také v Tuzexu. Čest práci!